Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Máme tady top 5 a s ní fíkuse. Čau, ahoj, čau. Tak co, přemýšlel jsi hodně? Hele, přemýšlel jsem o tím dost. A samozřejmě, jak to pojmout, koukal jsem na tvoje jiný díly, myslím, že to takhle mají všichni. A já jsem si vybral ten styl toho, že v podstatě alba, který mě nějakým zásadním způsobem otočili. Hudebně nejsou to třeba i moje nejoblíbenější alba, některý z nich, i když je mám všechny rád, ale jako otočili mi ten styl. Takže moje první album tak je Offspring Americana, kdy vlastně vyšlo, když mi bylo nějakých 8 a z nějaký vlastně úplně neuchopitelný chuti hudební jsem se přetočil na kytarovou hudbu. A vlastně celkově to šlo ruku v ruce s ježděním na skejtech a vlastně jako Kalifornie, jeho český blatný. A to tě drží pořád, ne, na skate? Ale jako jo, ale už to je. Na skateu já jsem na něm nikdy nic neuměl, takže teď jsem si koupil jako longboard a na procházky s dětma je to super, no. A takže Offspring je tvoje první zásadní kapela kytarová? Jo, v podstatě jo. Jako něco tam občas proběhlo, ale nic to nebylo nějak jako, že by mě to úplně vtáhlo, ale Offspring to byl prostě otočka, totál. Čím to začalo? To byl určitě klip Pretty Fly. Já si spíš myslím, že brácha přitah prostě desku Amerikány předtím, že on měl Smash a to jako občas, ale jakmile přišla Amerikána, tak prostě celý to album, spíš jsem ho jako poslouchal v celku, než by jako vyloženě jsem koukal na klipy, no. Já si bavu právě klip tenkrát, protože to strašně letělo, to byl obrovský hit. A vůbec ta deska byla, bych řekl, hodně rozšířená, protože mi přijde, že v mým okolí to poslouchal snad každý. Jo, a hlavně to pecka za peckou, že? Tam je prostě všechno rádiovky. Takže jsi obecně fanouš jako Spring? Hele, jakoby jsem a nejsem. To, jako vlastně ta novější tvorba mi nějak už potom nesedla v podstatě. Jediný to album, který jako vyloženě, nebo mám Smash na poslouchaný Amerikánu. A pak už mi to nějak jako celkově míň dávalo smysl a jel jsem na ně naživo, když byl na Rock for People, tyjo, myslím, že já nevím, kolik mohlo být 2016, to bylo 2006 nebo ne, bylo 2008, něco takového. A na život to bylo totální zklamání, jako úplně. Fakt? Jako zahrán to bylo skvěle, ale vlastně jsem si mohl pustit tu desku, protože z toho šlo úplně stejně jako emocí. Nebyla tam žádná energie, nemluvili vůbec lidma. A tím se mi to tak jako nějak celý zavřel, že jsem je chtěl jako vidět, že to byl takový ten bucket list, jednou bych je chtěl vidět. Tak jsem je viděl a už je vidět nikdy nemusím. Hele, a vůbec obecně punk? Punk mám rád, ale přijde mi u punku jako problém, že ty muzikanti se naučí hrát a jdou hrát něco jiného. Jak to myslíš? Nebaví. No, že mi přijde, že strašně málo jako dobrých punkových kapel, který by uměl hrát. Jo, že třeba začnou hrát black metal. Nebo trash metal. Říká, přesně, náš basák říká vždycky trash metal je punk, co se s punkáčem a to se naučí hrát. Jako částečně si myslím, že má pravdu, že tam nese to podobný vibe, ale nebo zvlášť ty crossovery, trash metalový, nesou podobný vibe jako ty punky, ale jsou to prostě muzikantské jiné věci. Jo. To je zajímavé, to mě i neopadlo. Myslíš, že teda nejsou úplně věrní svému žánru, jo? Já když nevím, se je to, spíš je to jako nějaký asi vývoj, no. Chceš prostě ukázat, co v tobě je a chceš to hrát a najednou to už není úplně tolik punk, no. A může, ale třeba jako, já mám rád, že Municipal Waste a Municipal Waste mi přijdou, že přesně nesou tu energii toho punku. Není tam porušený nějaký flow tím, že by tam hráli hrozně jako kudrlinek a tak dál. Ale oni tam hrajou, že jo? Jenom jsou tam tak dobře zakomponovaní, že v podstatě neslyšíš. A pak když si třeba řekneš, tak si zkusím zahrát Municipal Waste, tak zjistíš, že je nezahraješ. Nebo že to je fakt jako složitá hudba. Ale na ten poslech tě to neruší. Že to furt nese prostě tu punkovou energii, která tam jede. No. A já předpokládám, že tak ty i nějaký ten hardcore máš za sebou, že jo? S kapelou bych řekl, že balancujete někde mezi hardcorem a metalem. My jsme v podstatě začínali s hardcorem, nebo byli jsme vždycky jako hardcore metal, ale myslím si, že se nám postupně otáčí ten poměr sil, že ze začátku jsme byli třeba 70-30 hardcore versus metal. No, taky nejste věrní, hold, no. Jo. Ale tak to je vývoj zase na druhou stranu. Já to právě taky nevidím, jako že není úplně přece nutný být hardcoreová kapela. Tohle už nehrám, to už zní moc metalově. Vlastně to co posloucháš, se ti odráží v té hudbě, no. Z nás už hardcore moc nikdo neposlouchá, takže se nám tam odráží víc a víc metalu. Bude nějaký hardcore v pětce?
Hele, není tam. No dobře, no hele, tak my se dostaneme k albu číslo 2. Album číslo 2 je taková jako moje lokální povinnost, a, ale zasloužená. Je to Funkce šroubu nepřipadávám nikdy, mm-hmm. což jsou vlastně naše maloměstské, dejme tomu, legendy, mm-hmm. který si myslím, že jako v našem okolí mě úplně zásadní vliv na, na všechny, co se tak nějak pohybují jako v hudbě. Myslím si, že celou vlastně naší generaci, co tak jako hrajeme u nás kolem Blatný, tak přitáhla k tomu hraní Funkce. Že vlastně jsme tam měli Blatnický fest, kde, kam jsme chodili jenom vlastně proto, že byla tam akce v té hudbě, která nás jako zajímala. Bylo to v Bydlišti, jsme chodili a tam hrála Funkce šroubu kluci od nás z Blatný, kteří hráli jako větší akce. My jsme viděli, znali jsme se s nimi, zdravili, vtáhlo nás to celý, všechny, jak bych řekl, do té scény. Mm-hmm. Že jsme začali hrát, že jsme viděli, jako, že to jde, že to přesně není jenom o tom, že nevím, musíš mít školy nebo tak, ale že kluci chtěli hrát, tak hrajou a dej jim to vlastně jako hráli, hrajou hezký koncerty. A myslím si, že to tam jako tak nějak v okolí máme všichni zažitý. Jak už jsi říkal desku? Nepřipadá vám nikdy. A zhruba rok, nevíš? Rok je to, tyjo, myslím si, že 2003. Mm-hmm. Takže takhle vlivná kapela u vás, jo? Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že jako pro hodně z nás vlastně to bude tak... Jako měli jsme tam víc kapel, který byly, ale tohle bylo, že trefilo nás to přesně do toho punku. Ta deska si myslím, že je jako skvělá. A vlastně jsme se nějak tak i pohybovali. Nebo brácha hlavně, třeba můj, ten na mě měl v tomhle velký vliv. Že se s klukama znal, chodil s nima na pivo. Znali, jako vlastně jsme se s nima znali a klukům to jako hrálo, co si je pamatuju, takže... Bylo jako fajn vidět, že fakt můžou tady kluci prostě od nás hrát hudbu, která šlape funguje. No a obecně třeba Blatná, je tam, nebo byla tam nějaká scéna? Blatná, v Blatný byla jako velká scéna, tam to bylo hodně, hodně rozšířený. Bylo tam jako fakt spoustu kapel, ať už fakt jako punky, tak potom i jako rocky, i nevím, třeba Bumblebee jsme tam něco, že byl takový alternativ. Progressive rock jako zajímavě pojatý, nebyl to já moc ty progressive alternativ nemusím, a tohle bylo jako fakt taky zajímavě podaný. Myslím si, že jako jsme tam mívali třeba kolem 13 kapel, jako v těch 13-15 kapel, což na 6000 město je to je dobrý. Bohužel se tam potom teda stalo to, že skončil Blatnický fest, který já si tam myslím, že lokální promotéři mají neskutečný jako vliv na tu scénu. Tam bylo to přesně vidět u nás, dokud byl Blatnický fest, tak tam bylo spoustu kapel, které dostávali prostor na tom festivalu. Byla tam scéna, chodili hodně lidí na koncerty. Jsme vždycky dělali, že jo, hardkorový koncerty a všichni byli jako vydřeni, protože nám chodilo, nevím, 160 lidí na hardkorový koncert v malém městě. Oni všichni říkali, že chceme Prahu nebo Budějce, když jsme stavili nějaký kapel z zahraničí. No, my jsme přivezli k nám, ale tam bylo víc lidí, že jo, než přišlo třeba v těch Budějcích. Že to jako bylo super, že ty lidi byli vděční, chodili. No, ale pak se stalo to, co se stalo i třeba teď ve Strakonicích, jak máš prostě jeden klub, který to jako táhne, tak tam byla hospodná Vinice, která teď už je zase otevřena, ale vypadla zhruba na 6 let, do toho skončil ten Blatnický fest a vlastně celá ta scéna tam dost jako zamrzla. A už je tam i jako méně kapel, méně lidí chodí a teď se to vypadá, že se to zase jako nějakým způsobem začíná trošku nastartovat, ale samozřejmě zautočili covid, že? Takže chodí lidi méně obecně. Hele, kdybych se třeba zeptal, jak na tebe působí žánrově, jestli je něčím specifická, jo? Protože některý města si řekneš punkový. Hele, no. dřív to byl jasně punk, tam to bylo úplně jako totál. No, myslím si, já jsem tam dělal hodně jako hardkorových koncertů, předtím, než jsme měli děti, a tak, když mě hodně bavil hardcore. A chodili lidi na ten hardcore, no a teď tam děláme dost thrash metalu a vypadá to, že furt jako se tam nějak dokážeme zaseknout drápek, no. Ale... No nedaleko je Písek, vy jste tam taková zóna thrash metalová. Jo, jako je to takový, ale zase vidíš potom třeba na těch koncertech, že ti přijedou jako lidi zdál a třeba z té Blatny je tam jako minimum někdy víc, někdy méně, no. Ale neřekl bych teď, že to je úplně vyhraněný. Ok, hele, dostaneme se k albu číslo 3. Tady ukážu, na čem jsem odkojený a z čeho vycházím. Tak máme opět punk.
ale jsou to opravdu, jak jsem to říkal na začátku, jsou to ty alba, které nějakým způsobem směřovaly a nejsou to třeba ty, co úplně poslouchám nejčastěji, nebo tak, ale ty, který měl zásadní vliv a samozřejmě na začátku byl ten vliv jako daleko větší. Už mě to potom zařízlo do té hudby a v té už se jako tak nějak jedu, už je to furt kytarová hudba. Ale co na mě měl hodně velký impact, tak jsou Casualties a jejich On the Front Line. Hmm. To bylo vlastně najednou zvířata puštěný, syrová energie, vůbec nehezký vokál, vlastně špína a super nespoutanost. Takže to mi skvělý vlastně potom celkově jako Casualties byli v té éře úplně pro mě jako stěžení. Hmm. Je daleko víc než třeba Exploited. No ok, já pořád čekám, kdy se objeví nějaký ten thrash metal, takže uvidíme. Takže album číslo 4. Tak 4 je thrash metal? Jsme se nedomluvili, jo? Takhle. A jsou to Municipal Waste a jejich Massive Aggressive. Hmm. Což bych řekl, že asi nejpunkovější album, se kterým jsem se setkal, a to byl vlastně Municipal Waste, jsou ty, kdo mi ukázali thrash metal, a který mě na ně přetáhli a zase furt si myslím, že to šlo přes ten punk. A já nevím, mě přijde vždycky, jako, že záleží, co na té hudbě hledáš. Každýho na hudbě nabíjí něco jiného. Někoho nabíjí to, že může poslat svoji duši na cesty a já nevím co. Mě vždycky nabíjela energie, která z té hudby lítá. Hmm. A to vlastně u mě dokázali ty Municipal Waste úplně zlomit a přesně proto jsem měl i v předchozích albech ty punky. Vždycky mě ta energie toho táhla. Tý hudby táhla a Municipal Waste mají tu punkovou energii, ale už mě právě na punku třeba nebavilo to, jak se tam jako ne úplně vždycky hraje. A u Municipalu mě okouzlili jejich vlastně kytarový riffy, mě celkově, co s tou hudbou dělají a zároveň přesně to, že to furt jede punkově, furt je tam ta šťáva. No my jsme vlastně u toho vývoje, ono to dává smysl, ta cesta, co popisuješ celkem. Jo. Otázka, kam se vyvineš thrash metalu teda dál? Jo, no. Už se vyvíjíš někam, nebo jako, zatím si... Jako už to není tak jako ortodoxně zavřený, řekl bych. Ale jako myslím si, že u toho thrashe chvilku zůstanu minimálně. A teď půjdeš do heavy metalu. Částečně. Ne úplně, hele. Ale jako je tam nějaký. Jo, fakt, oslovuje tě? Klasický ale, heavy? Jako, přesně, klasický úplně, nejsem si jistý nakolik. Ale mě vlastně jsem to měl celkově, že mi vždycky jako ta kapela otevřela nějaký další obzory. A Municipálové mě přitáhli k trashi, no a pak vlastně v podstatě ještě v té době bych řekl, že jsem heavy ne úplně nesnášel, ale přišlo mi to jako něco prostě hroznýho a zpívají čistě, že tím jsem úplně opovrhoval. Teď už jako to vidím taky trošku jinak, no, že to jako vlastně mě tam i dost baví, když si s tím hlasem někdo hraje a umí s ním pracovat a není to jenom řvaní. Mě to již přijde zajímavý, že po svý dobou si všímám, že ten heavy docela proniká i do trashe. Víš, jo, že ty kapely kolikrát zní docela dost heavy. Jo, že... Já vlastně přijde jako, že já nevím, no, u mě to bylo takový v podstatě asi ta chuť sem vymezit, že nechci poslouchat jako hezkou hudbu, že jo, takovou tu jako rádiovou. Chci, jako mě bavila vždycky ta špína, baví mě to a furt. A když jsou jako třeba desky nahrajány třeba švédský FKU, když mají, tak ty třeba hrajou taky jako hezký trash, řízlej, bych řekl, jakým heavykem speedem a poslední alba už potom mají jako udělaný hezky. Ale jako až moc, že to je až jako digitální zvuk, krásně vyživlený a už se ztrácí ta energie. Jo. Zase jako když je to potom už jenom ta energie, tak to třeba mám nějaké úplně ty starý zahuhlený zvuky, kde nic neslyším. To jako nebaví poslouchat nebo živáky třeba. Dost často jsou jako, že se kouknu třeba, jak ta kapela působí naživo, ale neposlouchám to vyloženě. A je docela zajímavý, když říkáš komerce. Tak zrovna u punku je to zajímavý, jak moc vlastně zkomerčnil takovýhle, dá se říct, undergroundový žánr, že jo? A to byl vyloženě jako hlavně ten skatepunk, že jo, ten je jako hodně, no, ale tak to jsou prostě rádio, že jo, to už je líbivky, proniklo to do filmu, do všeho, je to už bych řekl, že je regulárně jako popík, no. A to tě nebere? Hele, jako já mám některý ty kapely nostalgicky rád. Hmm. Je třeba mám docela rád Good Charlotte, který jsou jako úplně, bych řekl, takový gro, ale mně se hrozně líbí, jak oni mají i blbý texty. Hmm. Jo, že tam je, já nevím, zpívají přesně o tom, že nechtějí být jako svoje rodiče a že by se měli bohatým ukrást peníze, takový jako naivní představy. Ale je super, že když hrají teenage punk, tak mají jako debilní teenage názory a myslím si, že to tam jako potom sedí. No.
ale jako je potom smutný, když to je, nebo když potom to, u toho zůstanou a přesně, když zpívají třeba Blinky o First Date a už jim je dávno jako 40 a zpívají o tom, že jim holka nedala pusu. No. No, tak ale jako já chápu, oni s tím, že začali a v těch 15 je to cool, jako tam to patří. Jo. Pak tam může nastat tenhle problém. Hele, ale tak když je poslouchám, tak třeba když si vezmu starý klasický thrash metal, klasický kapely, tak radši třeba Anthrax než Slayer? Hele, to mám radši Slayer třeba. Jo? Ale jakoby já si třeba, já jsem v podstatě, jak jsem jako vyšel z punku, tak já spoustu těch kapel, těch klasických, si hledám jako až zpětně. Jo, že, jsem přesně třeba tam došel takhle jako z boku k těm Municipálům a teď jdu jako sem i se mnou. Ale je to třeba jako spoustu těch kapel, co spousta thrasherů považuje za zásadní, tak já k ním v podstatě jako nemám vztah. A nebo já mám na takovém tom jako listu, že si jednou jako dám. Třeba? Já nevím, no tak třeba jako, já je třeba ještě jako znám a poslouchnu si je občas, ale neznám třeba všechny alba, že bych. Jsem takhle nedávno šel jako Megadeth, že? Že jsem si vlastně musel pustit jako alba, jako vyložený cíleně, jsem si říkal, to měl bych si to poslechnout. A spoustu, nebo i Creator, jako spoustu z nich jsem došel a třeba Creator mám teď jako hodně rád. Ale nebylo to tak, že bych je měl naposlouchaný předtím, než jsem se jako vrhnul do toho thrash metalu. Spíš až pak jsem si říkal, jako hele, jsou to zásadní kapely, měl bych si je poslechnout. Jo, spousta z nich mě baví, pak jsou některý, který mě jako úplně neoslovili. A tak je to vždycky. Jo, ale jakoby není to tak, že bych právě šel úplně, že bych měl ty modly starý, kulty vystavěný. A na nich stavěl na panku a přišel jsem tam z boku. Jo, rozumím. No hele, tak jo, přesuneme se k finálnímu pátému albu. Tak pátý album jsou Gamma Bomb a je to Untouchable Glory. A to je vlastně, jak jsme se bavili předtím o těch rozevírání nůžek nebo k těm jiným stylům, tak Gamma Bomb vlastně jsou ta kapela, která mě zase hodně víc otevřela nůžky toho záběru a právě mi třeba otevřela trošku jako cestu k tomu heavy metalu. Ještě jsem s tím heavy metalem jako hodně opatrný a vlastně hrozně heavy metal je na mě furt moc krásný. Je to prostě, furt už mám pocit, že jako poslouchám Celine Dion občas nebo něco takového. Takže mám rád furt jako tu špínu v tom trošku a třeba u Gamma Bomb mě baví hodně celkově hraní s textama, hraní i s folklorníma věcma, které vkládají do písniček a všechny možné odkazy na filmy a tak dále. A ještě mi baví hodně, jak se hraje Filip se zpěvem. Že on to tam vlastně sype, pak vyskočí do fistule a vlastně ty fistule jsem úplně nenáviděl před Gamma Bomb. To soucháš narubaný trashy, který tyhle jede jak mašina. A najednou tam pošle takovouhle krásu a zase skočí zpátky do bahna. Ale vlastně díky tomu jsem si k něm potom vlastně našel cestu, jakože mě už by i baví nesmích být moc. Jako. No. Když zmiňuješ Gamma Bomb, tak já jenom zmíním, že Fikus je jeden z pořadatelů festiáku v Kadově a vy jste si teda splnili sen, tě pánem, aspoň ty, protože jste tam letos měli, že jo? Jo, na Nuclear Intervention a já jsem vlastně měl na bucket listu a nečekal jsem, že se mi to teda povede třetí ročník. No. To jsem jako nečekal, nakonec se to nějak zadařilo i vlastně díky Peťanovi, kterýmu za to děkujem. A no, ještě tam mám pár kapel, tak uvidíme, kam to bude směřovat dál. No ale tak to je hezký, veď? Máš oblíbenou kapelu, jo. Takovouhle poměrně trošku větší a přijede tě na akci. Je to super, no. Jako, když jsme si řekli, jako máme buklí Gamma Bomb, to bylo jako, to je takový velký sen, že jo, prostě. Pokecali jste? Jo, pokecali jsme. V pohodě? V pohodě, všechny dobrý. Pořád jsou to hrdinové, jo? Jo, je to jako, jo, bylo to fajn, jako, oni jsou tata jako hrozně milí. Všechno úplně v lati, jako vůbec nic za všechno vděčný, jako každou, řeknu, cokoliv, každou blbost, co potřeba, my jsme splnili, tak byli jako vděční, že jsme jim to jako poskytli a jako žádná arogance, nic vůbec, všechno na domlu, paráda. Libido. Jestli se nepletu, tak máte novou desku, že venku? Jo, jo, máme novou desku, no. Ale, no, ono, my jsme v tomhle měli, je to nová deska, jsou tam nějaký starý songy a nahraná je už relativně dlouho, vydali jsme ji teď. Ale je to tam vlastně celkově tak, že my jsme se v Libidu hodně potýkali s odchodama členů.
anebo s tím, že nemohli hrát, takže jsme furt někoho učili hrát ty naše songy. To baví každou kapelu. Jo, jo. Ale v podstatě si myslím, že na tom CDčku to není úplně špatný. Hmm. I co jsme třeba četli, když nám psala jako Fobie recenzi, tak že to je jako hodně variabilní. A je fakt, že my vlastně, jak jsme se přesouvali z hardcore postupně víc do metalu, thrash metalu, tak v podstatě tam máme zachycený, bych řekl, skoro všechny ty naše období. My tam máme úplně jako klasickou hardcoreovou otrhovačku a vlastně pak tam o nějakých vlivy přesuji se do tendencí, co má rád jako náš kytarista a vrchní skladatel, tak po nějaký jako až fakt thrashe. Hmm. Je to tam vlastně zachycený na té desce úplně jako komplet ten průřez. No ale ty, když říkáš, že už byla natočena nějakou dobu, tak... Ale byla natočena zhruba 2 roky, mm-hmm. než jsme ji dodělali, protože my jsme se rozhodli, že si ji uděláme sami. A nahráli jsme si ji sami, náběry, a vlastně ve chvíli, kdy jsme ji měli nahranou, tak přišel do kapely Radek, jako basák. Takže ten si to chtěl přehrát zase sám. No. Tím jsme se trošku zdrželi, že si to přehrával sám. A což to jako v pohodě, i ho chápu. A pak vlastně jsme říkali, jako komu to dáme. A v tu chvíli nějak začal Pepa, druhý kytarista od nás, tak začal sám jako dělat mix a master, takže si to vezme. Tak to začal na tom pracovat. Ale bylo to samozřejmě takový, za prvý teda Pepa perfekcionista, chápu, a zvlášť, když dělá jako na svý desce, že, což bude dost asi vlajková loď jeho práce, tak s tím hodně jako šel do detailů. Takže to byl jeden jako bloker trošku. Další bloker byl, že nám to vlastně jako nějak jsme to měli na salámu celkově. Jak to, já jsem to třeba ani tolik jako netlačil, že to vlastně byly zachycený ty starší songy, který v podstatě jako jsem už třeba ani nechtěl moc hrát. A nebo jako je chci hrát, ale říkal jsem si, jako už bychom na ty novější, tak jsem to tak nějak nechával. No a do toho vlastně oba nám kreslil ryžák, to se taky musí furt kopat. Takže jsme si to tak nějak jako 2 roky batlili ve sklepě, dejme tomu. Ale jako s výsledkem jsme spokojení. Ale jako nepospíchali jsme a vlastně potom byl takový ten... furt jsme říkali, jako kdy uděláme release party. A teď jsme třeba, chtěli jsme ji udělat platný a nechceme tam hrát moc často, tak jsme třeba řekli, tak bychom mohli někdy v dubnu. A v dubnu třeba přišel, nevím, teď si nevybavuju přesně co, ale třeba jestli nezahrajeme na benefici. Tak jsme řekli, tak jo, no, a tak to už v dubnu neuděláme, že jo, ten křest. Tak jsme ho očoukli, že jo, tak ho uděláme v zimě. A v zimě přišlo zase třeba jako něco jiného, že chtěli kamarádi, aby jsme zahrali, nebo jela nějaká kapela, tak jsme řekli, a křest dělat nebudem, to šoupnem. No a takhle to vlastně šlo ty 2 roky, že jsme vlastně neměli nad sebou ten deadline. A... No ona to je nevýhoda, když si to točí kapely jo, sami, jo, tohle, jo. Protože když přijdeš do studia, kde máš pár dní, tak to nahraješ, odejdeš a máš hotovo. A my jsme jako se shodli, že to je jako dobrý, ale že takhle už to dělat nebude. No, jo. Protože jo. Že už to musí, že to někomu radši zaplatíme prostě. A ono to nebylo ani tak jako o penězích, spíš o tom, že jsme to chtěli udělat sami. Jo, jo. Tahle to říká plo kapelo, protože on je to hezký mít nad tím absolutní kontrolu, jenomže nemáš ten bič. A táhne se to strašně. Jo. A ty už za ten rok si říkáš, ty tohle bych udělal jinak. Jo. Já jsem měl třeba jako trošku tam problém s vokálama, že mi přišlo, že jsem třeba někde jako už tu písničku si přeskládal trošku. No, jasně. Ani ne tak jako frázováním, ale třeba jako stylem toho zpěvu. A vlastně už jsem mi to ani nechtěl jako vydávat, protože no, to jasně, bylo jiný. To je. Ale vlastně no, pak přišel takový ten zlom ve chvíli, kdy jsme bukli koncert pro indický death metal Godless. Já jsem říkal, hele, tak neuděláme tam s těma ten křest, jako když si seženeme hosta, který bude jako exotičnější nebo zajímavější, no tak jsme se s klukama poradili a řekli jsme, že jo, tak já jsem začal kopat, kluci začali dělat a já jsem vlastně zařizoval ten křest a kluci začali dotahovat resty, co kde chybělo, Ryžák začal dokreslovat a začali jsme. No, už tam byl ten cíl. Jo, přesně tak. No. A vlastně se to stihlo a bylo to jako super, že jsme se zapojili. Já si myslím, že kdyby nepřišel tenhle impuls, tak to nedáme nikdy už. Hele, já opravdu znám kapely, které už mi říkali před 7 lety, točíme desku, ale přesně takhle. Jo. A dodnes ji nemají. My třeba, byla měla být delší ta deska, ale my jsme, měl tam být ještě cover. Jeden takový jako překupaný. My ho vlastně jako hrajeme na koncertech. A je to Breaking the Law, předělaný trošku do jakoby našeho faceu.
Akorát jsme samozřejmě jako na práva jsme, šli jsme tou cestou, že jsme oslovovali majitele práv, těch 12 je poslal nahrávku a tak dále, že se nám vyjádří, samozřejmě se nikdy nevyjádřili, že jo. Takže ho máme nahraný, ale na desce není. No. Jo, takže takhle se to řeší, jo. Jako my nevíme, jak to řeší ostatní, my jsme jako hledali, jak to jako vyřešit, že vlastně na Spotify, když nahráváš, že dáváš, dáváš pokyn, že jako, nebo souhlasení, že všechno je jako tvoje a tak dál, tak jsme říkali, jako, že si to zkusíme zajistit a neměli jsme vlastně jako odpověď a zatím jsme nic nezajistili, ale myslím si, že musí jako být i jiné cesty, protože třeba Insanity Alert, že jo, ty mají překopaný songy známých kapel, nevím, jestli se dostane na ty vlastníky práv, nebo jestli na to prostě podlabou, ale... No, hele, každopádně zmínil si koncerty a vy hrajete docela roz, mi přijde. Co jste to rozjeli, viď? Teďko docela jo, no. Furt na mě něco vyskakuje. My vlastně teďko máme konečně ustálenou sestavu, jo, když jsme se s tím trošku trápili a buď to nebo... Ještě máme teda jako takový dost unikát, že máme hodně se zraňujícího bubeníka, ale jakože... To jsou fakt takový ty zranění, které se ti nestalo nikdy, nebo jo, jednou za život, tak on si je dělá tak jednou za rok, za dva. Takže vždycky pak jako vypadne třeba na měsíc až třeba 9. Ta 9 vypadne jenom jednou. ale já nevím, no, vlastně to jsou... Vlastně cokoliv se mu stane, tak se mu zanítí a nemůže hrát a zranění typu skočil do bazénu a skoro se skalpoval, zlomená ruka na 3x. Byla v kamenolomu, tak mu spadnul na nohu šutr, že nějakých, nevím kolik, 130 kilo, pak se mu to zanítilo, pak mu spadnul na ruku šutr, zanítilo se mu to, takže jsme jako vždycky naráželi na tohle, plus na ty členy, že my jsme třeba s náma jeden rok s náma odjel jako 6 basáků a že vždycky jako nemohl ten stály, tak jsme řekli nikomu, jestli nemůže, tak jsme ho to naučili a pak jsme jeli jako třeba 4 koncerty s jiným basákem. Pak zase už jako vypadá, jo, ten, jako furt to bylo prostě taková jako jízda, no. A teď máme sestavu, tak jezdíme, no. Že sestava je ustálená, jo? Jo, doufáme, že jo, no. Doufáme, že jo. Chceme to zakřiknout, ale... Jo, ale já fakt vídám, že hrajete poměrně fakt dost. A, takže teď jste v takové dobré fázi, ne? Deska venku, koncerty. Jo, a hlavně nás to jako všechny baví, sedli jsme si jako i lidsky. Je to jako sranda, baví nás i ty výjezdy a někde jako přespat, popít a tak, no. Takže tomhle to je jako teďko dobrý, no, že to sedí a sedli jsme si my a i vlastně všichni tam chceme hrát, takže. Hele, pomáhají ty kapele třeba i tvý bookingový aktivity? Já si myslím, že určitě. Ale myslím si, že jsem se o tom vlastně bavil s Pavlem, že, co se mnou dělá festák. A je to vlastně tak, že tam je to jako provázaný, ale i na druhou stranu. Takže se spoustou těch kapel třeba, který u nás hráli, tak se známe z našich koncertů, takže jsme k nám dotahli a i třeba jako, že se s náma za začátku vůbec některý bavili, nebo prostě jako už se jedná jinak. No a zároveň bych řekl, že to pomáhá i, ale spíš bych řekl, jako my třeba neděláme ty koncerty na otočku. Pokud se to vyloženě, jako je to tak, že já chci pozvat kapelu, tak ji pozvu. Když mě potom ona pozve zpátky, tak jsem rád, ale není to jako žádná z podmínek toho, jo, hraješ u nás, tak my ale do roka hrajeme u tebe, nevím, nakladně, jako toho, jinak budeme štovaní, tak to vůbec prostě, co nás baví, to pozvem. No taky je to způsob, jak ta scéna funguje. Jo, a tak je to třeba to potom jde udělat, když, já nevím, třeba dělají kluci akci, řeknou, zahrajete nám a toho nevíme, jak nám to vyjde, zkoušíme nový prostor, zahráli byste za otočku, tak jo, není to problém. A zase to děláme jenom s kapelama, se kterýma jako víme, že bychom chtěli pozvat třeba stejně, jo? Že to není tak, že bychom vzali jakoukoliv kapelu, která nás nebaví a jeli tam a udělali koncert pro to, aby... Ne, to by tě nebavilo ani. No vůbec, to jako neděláme tohle, takže... Takže jako většinou, jako jo, otočky samozřejmě, a mně přijde, že to jako tak nějak platí takový, řekl bych, nepsaný pravidlo spíš. A ne vymahatelný, ale že to tak jako funguje, že hlavně bych řekl, že to je tím, že se s těma lidma jako s kamarádíš, nějak si sednete a oni tě pak chtějí pozvat, protože si spolu dáte pivo. Jste kámoši, víc, přesně, no. To je to, na čem stojí ta scéna. Hlavně. Jo, myslím si, že rozhodně. No. Hele, ale když už zmiňuji bookingové aktivity, tak my jsme vlastně zmínili festák, ale vy toho děláte víc, viď? No, ono se to taky jako tak nějak nabaluje. Já jsem
vlastně začal tak nějak tyjo, s bookingem úplně, nevím kolik let zpátky, ale docela dost. Jsme třeba žili na festiáku, teď měli Another Climbs, francouzský hardcore, a já jsem koukal, že jsem měl první koncert jako před 8 lety. Hmm. A v té době už jsem jako nějaký koncert za sebou měl, zase jsem nekrát jel docela v hardcore, tak jsme dělali a pak jsem povedl přesně dostat do nějaký jako kontaktní sítě, dejme tomu, kdy na mě odkazovali, takže jsme potom chytali kapely na tour a dělali je, u nás jim dělali koncerty. A teď pak jsme, tak jsem si nějak jako, nám vlastně, jak jsem říkal, odmřel nám Blatný klub, nebylo to kde dělat, celkově to vyšlo tak nějak, že zrovna je nová práce, děti, takže celkově jsem na to ani neměl chuť sílu. A pak vlastně přišel Pavel s Festiákem, jestli bychom nějakým způsobem nerozjeli, a jak jsme urozili, tak se to začalo zase nabalovat zpátky. Teď vlastně chodí hezký nabídky od hezkých kapel na to udělat jim koncert, a vždycky přijde jako líto to neudělat, když ti přijde jako nabídka, můžeš pomoct kapele, zároveň přitáhneš k nám do malého města něco hezkého, a jako všichni jsou spokojení, takže win-win. Já samozřejmě vždycky tam jde s nějakým rizikem, a většinou tady v té scéně to prostě funguje, že se dá jako domluvit, a, ale většinou to je jako tak, že my netlačíme nikdy, jako, že bychom nezaplatili to, co jsme dohodli, ale spíš to bývá tak, že třeba ta kapela přijde sama, jako, že, ale jako naštěstí tohle ve většině případů vůbec řešit nemusíme. No což vlastně, ty si říkáš, jsi dělal dřív spíš hardkorový akce, teďka fušuješ do toho metalu. Cítíš nějaký rozdíl v těch scénách? Hele, jako v tom přístupu asi ne. Co mi přijde jako, co mi přišlo jako zajímavý, ale jak jsi právě mluvil o těch výměnách koncertů, tak mi přijde, já jsem o tom tam nemluvil ani v jedné z té scéně, jako že bych to chtěl otáčet nějak, ale přijde mi, že vlastně v hardcore se hodně mele jako o té rodině a tak dál. Všichni jsme tu jedna rodina a všichni to známe. Ale když jsem se potom obracel na ty kapely, jestli by nám pomohli s bookingem, někam, když jsme chtěli jet my, tak jsem vlastně v hardcore docela narážel na to, že jako, ale hlavně jako ta asi u zahraničích českých, jako, ale když jsme třeba chtěli jako Německo, no víš, my jsme zrovna pryč a tady to nefunguje a tak. A bylo jako vlastně najednou spoustu jako řečí kolem a nic z toho. A přijeme, že v tom trashi tohle jako funguje líp, no, že se ta komunita jako v podstatě asi menší, nebo taková uzavřenější. A přijde mi, že tady, když pak někam napíšeš, tak se jako fakt hledají cesty. A fakt, i kdy, jo, my ti pomoct nemůžeme, ale rozeslal jsem to a jdeme hledat. Jako, a to mi třeba v tom hardcore to skončilo tím, jako já nikdy koncert nedělal, promiň. Než to. Dokonce tam máme jako jednu kapelu, co nám jsme měli dvakrát, a že to jako nějak vyšlo, že jsme doma potřebovali, tak jsme jim pomohli. A ty vyloženě jako nám slibovali, že nám to otočí. A takže nám dluží dva koncerty v Norimberku. A bylo to docela vtipný, že to jako, ty hrajou teda jako spíš jako metal. Jo. A bylo vtipný, že nám teď psali na Nukleár, jestli si můžou zahrát. A nemůžu. Ale jako nenapsal se to úplně takhle, ale za prvý se tam stylově nehodí, čímž jsme vyřešili vlastně. Jasně. A za druhý nějak jako chybí vůle z mojí strany. No. Jo, rozumím. Hele, tak jo, já ti moc děkuju za tohle povídání. Děkuju vám, že jste se dívali. Určitě napište, jak se vám líbila tahle top 5 a jak se vám líbí desky, které zmínil. A jestli se třeba objevili něco pro vás neobjeveného. Moc děkuju. Měj se hezky. Čau. Čau.